Tak jo lidi, my jsme zpátky, Myšák už si sem dostavěl a když se stavěl nahoru, tak umřel úspěšně. Schodil ho skeleton, takže ví jaký to je, prostě dostat šípkem do zadku a letět a roztřísknout se od zem, viď? Pohoda. Sypiš, ale naštěstí jsem se roztřísk v našem políčku, takže aspoň máme nahnojeno. No. Ale tak pojď. Dej mi něco pěkného. To je super, to je jídlo. To je mňamka. Tak jo, a ještě nějaký ten. Ještě mi hoď nějaký krumpáč a jdeme na to. Děkuju. Za málo. Tak pojď za mnou, já ti to ukážu, jo, kde jsem to našel. Je to také přeskočím. Tady taky přeskočím. Tady to také jumpnu dolů, tudy, má. Jdeš za mnou, jo. Tady dole jsem. Bereš vždycky tu nejtěžší cestou, viď. A tady jo, koukej, hele. Tečka, tady zastavím. Co to za houbě? A vidíš to na konci? Pojď. Hele, asi to za prvý, dřív to budeme počkej, nechoď tam, budou nějaký určitě pasti, ve. Slyšíš to? Ty jsou pod tím někde, protože ty houby myslím, že fungují jako pressure platey. Možná. Nebo ne jako, ale že... Jo, tam se z toho střílí. Ne. Ale můžeš tam schovávat cokoliv. Je tam spawner. Na tady ty sráče. Tyjo, to nejde zničit. Už. Hustě. Podívej se, co tam je, ty vole. Cool. Hustý. Instant damage. Si můžeme udělat, ne? Zatím je obvod nějaký. Dobré. To je ve všech, jo, tyjo. Zpomalení. To je, když hodíš na zem, jak to funguje, takhle. Já vůbec nevím, ale jsem úplně plnej. Jsi úplně plnej. Jo, tak počkej, já se tady taky odplním a to zkusím. Myslím, že když to hodím, tak to také funguje. Jasně, no. Ale teď to nevím, co dělá to fire charge. Zase jsem úplně pomalinkej, že jsem si to hodil na sebe. No, těch fire charge, to mám úplně plno. Mám pocit, že jsem tady slyšel někde Endermana. Tak počkej, to jsme to teda našli, tyjo. Myslíš, že se dá jít ještě dál? Asi možná jo, co? No jasně. Tak to tady rozbijeme. Glowstone pobereme. Truhlu jsem našel. Ty! Počkej, já si chci podívat, kde máš Pozor, truhlu. hlavně tam nespadni. Hej, Ty tady kráso, uvědomuji si, že tohle kdyby na nás padlo. Maminko. Počkej, jak to rozbijeme tady. Já to nemůžu pobrat, já jsem full úplně, ale to. Tak udělej truhlu. Hustě, čum na to, co tady je, pojď se podívat na tady ten mechanismus. Já jsem to koukal, no už. Já jsem taky úplně plnej, hej kámo. To nás jako mělo tam přišpanělit, nebo co? Tyba, tady je Endermanu. Něco po mně střílí. Jo, tak jo, blazové, kámo. OK, jasně. Cože tam jsou blazové? Jo, blazové. Tak ty tady ale někde taky musí mít to. No a někde poblíž, protože to... Blazové lítaj? A Jo. Enderman, cože? Ne. Udělej truhlu, prosím tě. Máš to dřevo? Samozřejmě. Jsem první ten. A uděláme si tady truhlu prostě na férovku. Seber si crafting, protože já jsem plnej úplně. Máš ho na zemi, prosím tě. Jo. Něco Seber po mě střílí. postav. Něco po mně střílelo, ty mám takový pocit. To byl Blaze. To oni rádi dělají, no. Střílí po nás. Proto asi budeme mít ty fire protectiony, že jo? A ještě bychom si mohli udělat nějaký. Au! Potvora jedna. Pálivá. Nemám rád oheň, prostě. Pozor, střílí.
Já jdu sundat lukem. Jo, je down, sundal jsem ho. Ty krávo. Oni mají vevnitř ten spawner někde. Jo! Ale tady asi s neuděláme, tak Počkej, tam je dole truhla, ne? Já už si udělal tu truhlu. tam se dostat, jo, ale tam se budeme muset dostat nějak jinak. No, jednoduše, já tam prostě rašnou vyberu jí, že jo? A nechci si tam nechat ty kouzelné věci, kromě toho, podívej se na to, tady je věcí, pane bože, teda, těch obludek. No hele, udělej mi radši torčky a pojď to tam osvětlovat, ty. Ale tam je tomu už smradovi stačí už jenom jeden hit, tyjo. Už je načatej. Ty mám jak střílí, třenénu. Jo, a je dole. Ty já jsem normálně sniper. Hej, a navíc ještě koukám. Máš tady tak torček. Oni jsou tady nějaký 4 přístupy, koukám z každé strany. My jsme přišli do tamhle, my jsme přišli tady z toho a i z tamté strany, i z tamté strany. A já jsem koukal Endermanovi do očí. No. Vidíš se, jak jdou po mně, ty jak slepice po flusu, vidíš je? To, ale ty s tím nic neuděláme, že jo, musíme zmizet. A nebo se podíváme do těch ostatních a pak si dáme tamto. Jaký ostatní? To Challenge. bude furt stejný, to tě všude vyhodí, nás to zase tady uprostřed. No jo, ale tak máš u toho, ty. To budou podle mě stejná věc a já bych udělal tohleto, jo. Prostě začal bych dělat bednící taktiku, jo. Prostě tady udělám takhle. A prostě bych se zkusil prokopat tam tím směrem a bednil bych se okolo toho nějak. Protože tady ten chce jít po mně vyloženě ten. No, že tam spadnu, ty tepe, no. Kam jsi šel, myšáku? Vracím se, neboj se. Prostě, hele, jeden z nás se bude sniperovat, tím pádem aspoň ten druhý bude mít chvilku klid. Oni docela, oni umírají na 3 hity. Kdo? Ty blazové lukem chodí na 3 hity. Pozor, nevidím. Jo, já jsem ho už načal. Tak toto hlídej. Já jdu to tady. Ty vole, jdou po mně jak... Já jdu zkusit asi. Pojďte po mně, ne? Sraby. Do pytle, mami, pust mě dovnitř. No. Nevím. Jaký hoříš, viď, ale ty máš aspoň to fire protection, ty, já mám jen to blaze protection. Blastera protection, to jsem chtěl říct. To je dobrý nápad, tyjo. Jo, já to ani jiný nemám. Takhle bychom si to, jak tady uděláme díru. A nejde to nějak dolů? Zkus to, no, ale já si myslím, že asi ne, protože... Prostě, cože? Jde to dolů. Cool. Jo, tak tudy jsme přišli, ne? Jo. Že to tam, ono to je udělané tak... Vidíš to, kde jsme? Jo, vím, kde jsme. Ale ono je to udělané tak, že prostě musíme jít tudy, že jo? Tím hlavním vchodem. Kde seš, Myšáku? Jo, už jsem to chtěl zaházet zrovna. Ty jo, no to je peklo. No, peklo bude, no. Na to se připrav. To Hej, tam teď je nemůžeme spawner, když tam tyjo. jsou všichni. Uhni. Co? Tady je spawner, stojíš na spawneru. Ono jde totiž tudy dolů, tyjo. Tak se prostě prokopeme trošku níž. Myši, neskákej mi tam, dík. No promiň, no. Teď tam můžeš skočit a obětovat se. Tam nejdu. Pro vyšší dobro. Au. Proč to děláš? Teď je to jaké rozkopu a teď tady budu mít krásný přístup k Endermanům a můžu je kosit. Nazdar. No, čumíš, viď?
Dobrý, ne? Dobrá taktika. To jo. Výborná úplně. Po mně střílí, tyhle, to je palba, tyjo. Palba z plnej, vyloženě. No a co jako budeme dělat, teda bude nějaká akce nebo co? No přemýšlím, tak zkus nějaký návrh přednést Já jsem komisi. měl, že zkusíme i jiný vchody, že jo, třeba tam něco bude. Tak zkusit vchody jedný můžeme, no. Ale myslím, že ty blazy prostě tady budeme mít furt. No ale tak nic No, nevyřešíme. je to jednodušší. když Víš, na co máme ten fire resistance, to mi prostě nebude 2,5 minuty, mi nebude nic dělat ten jejich oheň. Aha, Takže no, ale děláme to oni jednoduše. nejsou jediný, že jo. No já prostě Tak jak je tam jeden dva? Ne, jeden z nás, nadáme si to oba dva, ale jeden z nás prostě bude a pokusí se zničit ty jejich spawnery a druhý zničit a druhý prostě bude ho krajit, prostě budeš zabíjet ty okolo, ty smrady, co jsou na zemi. Tak to budu dělat já v tom případě. Prostě takže si nahodíme ten resistance, jumpneme tam a uvidíme, co se stane, no. Tak jo. Asi je to plán prostě, no, jedině to zkusit. A možná nějaký Ale věci si tady tam nechám jich je asi. strašně moc, No moc, je jich tam moc. hodně, no. Ale nic A nebude. oni lítají, trotlové. No ale to je mi jedno, že jo. Jakmile zničím spawnery, tak už pak můžeme je nechat despavnout nebo něco takového. Tak jo. Jdem? Já jen tady nechám ten unbreaking. To tady nechám a dispenser. Tak jo, hele, Já to budu kryt. počkej, já to zkusím tady nahodit o zem a možná to dostaneme oba dva. Tak řekni, jo. Počkej, já jsem to zahodil. Ty to máš už? Já mám taky. Máš to? Já nevím, jak to poznám. No, klikni na Ečko Jo, a... mám to taky, jdem. Tak běž. Jdu teda. Ty vole, myšáku, počkej, jeden to z nás odkope jenom. Dřív pokosíme ty ostatní endermany a tak dále. A prostě uvidíme. Hej, já jdu pro tu truhlu, jo. Au. Creeper, do řitě. Oh, creeper, další. Creeper je všechny odbouchne. A bude Že to klid. říká pro boha. Já, creeper, to bouchá mi to za zadkem, tyjo. Mami. Tak tyjo, to asi nedáme, kámo, tyjo, tohleto. Zabil si nějaký ten? Ne, já se chci dostat k té truhle, ne. Tam jsou tam rezistenci a jdu se podívat ještě rychle nahoru. Jsem spadnul. Šup. Zabil si nějakýho toho, já nevím, kde má hlavně Já spawnery. jsem jich tady zabil, tyjo, zabijím úplně všechno všude. Tyhle, tady to nejde Já jsem stavět na spát někam, ty vole, to je v hajzlu. Mně se to seká, ne? Ne. Musí tady být někde ty spawnery. Už, hele, mám spawnery, super. Zničil jsem spawner jeden. Já za chvilku chcípnu asi, vole. To je dobrý, to... Já taky, ty vole. No, už jsem umřel. No nic, tyjo, ale zničil jsem spawner, je to dobrý. Můžu se poplácat, zničil jsem spawner. Bomba, ztratili jsme kouzelné věci. Já ne. Můžeme se poplácat a dát si facku. Pojď, jdem tam naspátek, to stihnem, to se to... Ani akorát... Ty vole. No co, tak bylo to těžký, ale spawnery jsou zničený. Ale... 6 melounů, jo, je tam. Bereš nějaký to? Bereš nějaký... ještě nějaký další. Co? A aspoň si vezmu ten armor, ne na sebe, víš co? Aspoň ten obyčejný. A co jsem to chtěl? Meč a tohleto. Tak jo, jdeme, šup. Kudy ty jsi šel? Jo, ty se vyhazuješ, jo. Ty jo, jak já nemám to, ale bloky. No, hodil jsem tě na No, zem. tak to už jedno, já si tady vezmu nějaký. Už mám. Tak jsme si úplně dělali zkratku nad zkratku, že jo. Hej, to stihneme, tam ty věci budou, to nepřijdeme o ně. Tak šup, ale. Teď už jedu, jo. Už. A uděláme si tam pevnost, nebo co, já Jo, nevím. udělal bych Máme to ještě tam. protekci.
tak si to mrsknem a... To mám zhaučil. Jo, ty máš ještě protection? No ten jeden tam. Jo, tak si ji mrdnem, no. Hodíme si ji a dáme si to, jo. A myslím, že tady ten díl už natáčíme docela dlouho, ale už to chci aspoň zajít rychle pro ty věci. Zajdeme a jestli je získáme, tak bych to i ukončil. To ty na to. Jo, tyjo, jsem samozřejmě netrefil, ale už letím, jsem za tebou, šéfe. Ty jsi přede mnou, šéfe. Dokonce, ty jogo. Dvojím se. Ani to, regením. Ale on tam nikdo není. Úplně prázdno. Jdem tam, ty vole, jdem tam. Moje věci. Zas tak úplně prázdno není, ty vole, ne, já chcípnu, vem mi moje věci. Mám nebo tvoje neber. věci. Creeper, boom, boom. Já mám tvoje věci, myšáku. Ještě tam někde musí být To je jeden... fajn, já umírám. Hej, zase. já mám plnou inventář. Hej, to prdím, to. Pojď, utečem, Já jsem ty se vole. tady zastavil, já nemůžu, já mám plný inventář. Dělej. Já nemůžu, chápeš, já tady Oh mám... my... A co tam máš, ty vole? No všechny tvoje věci tady mám, že jo, a ty máš úplně plný inventář. Hej, pojď k tomu, já tady udělám... Jo, do řitě, jasně, chápu. No jasný, ty vole. Žiju, já žiju, dobrý, v pohodě, já žiju. Tak nevím, co uděláš, vole. Tohle No. byl fail úplný. Ne, v pohodě, já totiž tady udělám takhle a já se tady... Ne. Kurv. Já jsem totiž tady zabarikádovaný, víš, já jsem tady v té díře a prostě jsem tady zabarikádovaný, takže nemůžu, oni nemůžou ke mně a já nemůžu k ním. To je fajn a víš, že se tam teď budou respawnovat úplně? No vím, že tady se budou respawnovat úplně. Ale jako problém je v tom, že já prostě nemůžu vzít ty tvoje věci, že jo? Nebo svoje, respektive. Tak vyhoď nepotřebné věci. Jo, dobře. Jo, já doufám, že teďka neumřu. Dobře, žiju. Tak jo, vyhodím. Třeba tohleto. Že tyjo, mi tady furt chodí, tyjo. Tohleto. Hlavně ten armor, že jo, by to chtělo. Mám, tam je ten meč. Tvojí helmu mám. A meč a resist. Meč mám taky. A resisty mám taky. Ty bláho. Regeneration mám. Všechny, ještě tady chci vyházet ty poušny. Ender perlu mám, tak to si nepotřebuju. Další ender. Tak mi tam připrav schody a já se tam já tam pak jenom rychle naběhnu. Zase tohleto, nějaký, tyjo, pojď si mi u sebe motičku. Ale mám tyhle nechci. Slowness, pomalení, blazu, ale mám další nějaký sticky. Já to tady protřídím a něco nazbírám, to co nejvíc, co nejdůležitější, co potřebujeme. Dřevo si nechám. Co vyhodit, tyjo. Prostě redstone nepotřebujeme. Tyhle, tady je krámů na té zemi, tyjo. Oko, nechce se pavoučí oko, zase tohleto. Enderperla. Ale asi mám to nejdůležitější, asi mám, tyjo. Co ještě? Mám celý tvůj armor. Mám to... Dřevo. Jak jsi na to, myši? Oni někde kolem mě lítají, já se tady docela bojím. Jo. Aspoň si nadám tu fire protection, trošku mi to ochrání, tohle ty bodky. Ale tak jestli oni by šli pak po mně, tak možná budeš mít čas. Máme. No jasně, ty jako, to víš, jo. Vypadni. Mami. Jestli umřu, budu naštvaný. Dobrý. Oni přes ten protection mi vůbec nedávají damage, tak je to dobrý. Já se na to... Ty vole, to si děláš kozy. Já jsem umřel, jak to? Ne. No, Tak vole. Já snad bych ne. tohle nejradši smazal, vole. ty jo,
Jak jsem to mohl umřít? Ty, když jsem tam byl Já zakopaný. mám úplně náladu na nic, ty vole, já jdu do hospody. Ne, nemám ani to, tyjo. Už nemáme ani Nemáme dřevo. nemáme nic, prostě. Hej, tak uděláme zoufalý poslední čin. Kde seš? Já už se koukám, kdo bude do hospody na Facebooku. Vydrž ještě. Tak my se přepravíme ještě nahoru a za chvilku jsme zpátky, pokusíme se udělat poslední ráž a pro ty věci a tyjo, jinak nevím. Jo? Tak chvilku jsme zpátky. Tak Ty už jo tam lidi, seš? my jsme zpátky. A já jdu teďka zkusit prostě udělat ráž a Myšák mi tím postaví ty schody. A já doufám, že to zvládnu nějak, tyjo, protože, no tak to nezvládnu, prostě ani za boha. Ty už tam seš? Ne, mami, tyjo, to se nedá, protože, no jsem tady, ale vidím věci. Zase mrtvej, tyjo. Tyjo, hlavně, tyjo, do tebe střílí 1000 sráčů s prominutím, tyjo. Kdyby tam aspoň nebyly ty skelety. Hej, mně zmizely ty kostky, já tam nemůžu stavět, nebo co? Mně zmizely z ruky. Já to ještě jdu tam rychle to. Ještě jdu rychle nahoru a uděláme poslední ráž, tyjo, protože už za chvíličku jinak ty věci respavnou, tyjo. Ale už jako mě to docela štve, tyjo, protože... Fakt ve dvou je to těžký hrát, protože se fakt je tam dvakrát víc monster se spavnuje, tyjo. Přitom tam, ještě tam někde musí být jeden spavner, tyjo, těch blazů. Protože, při nejmenším jeden si myslím. Protože jsem jeden zničil a furt se spavnujou, tyjo, takže jeden tam určitě bude. Tak jdu nahoru, šup. Tyjo, Myšáku, to jsou nervy, veď, tyjo. No, já mám plný, jako. Už máš nervy, ty to. Ej, tak ještě poslední, tyjo, poslední prostě pokus, tyjo. A jdem na to. Už se řítím. Kde seš, Myšáku? No, tady na tebe čekám. Jo, já tě asi Jo. nevidím. Tak doufám, že to jdu na to. Teď jsem, no, nic, běž, já ti udělám schody. Uhni. Jeden zobiák, tyjo. Jsou jakoby z boku, když půjdeš, ty kráso. Já běžím! Mami! Kde jsou z boku? Já umřu. Kde jsou z boku? Ale už to seber jenom, prosím tě. Ty jsi taky uhořel? Jo, Ale už já jsou... na to seru. Ne, už jsou tam u těch schodů, už jsou ty věci. Já jsem je dones... Kolikrát chcípneme ještě, ty vole. No, dokud tě nezískáme, to je Ty odpověď. vole, já měl guláš mě ještě. Ne. Hej, dobrý, to už ty získáme ty věci, to už jsou fakt blízko. To jsou jenom pod tím schodem, tam už jsem jumpnu a... Tak jo, Jo. zpátky jedem na to. Tyjo, už jsme to donesli skoro až sem, tady. Až ke vchodu, no tady jich je, že úplně. Hele, šup, pozbírám. To pytle zase, tyjo. Hop. Myšák, uhni. Uhni. Mami. Mám je. Co všechno máš, ty vole? Mám ten enchantovanou přilbu. Takže mi to... Meč? Nemám. Počkej, já do Regením a ještě tam naběhnu. Jednou, ale nechám tady většinu věcí. To fire protection, tak Já ti uvolním cestu. a nahážu tam bordel, protože to... A hodím si to fire protection, si hodím jeden aspoň. Jo, mám ten meč! Mám ho! Ty vole, dobře. Teď jsem si ho našel, teď jsem ho všim. Tyjo, mám tak... No tam, a v té bedně bylo co? v té bedně bylo ty většinou těch lektvarů všechny. Ty fire resistance, ještě A máš nějaký? regeneration. Nebo tam nějaký zůstaly? Ještě jsou, já bych potřeboval jídlo, ale mám tady zombíky, tam jich je dost. Tak já se ještě dojím. Já ti tady vykupu. Počkej, ale já se musím doregenit HPčka, protože já mám 3, jako to bych šel fakt hodně rychle dolů. A vezmu si jeden asi fire, no nebo to nemá cenu plejtvat, ne, asi to možná. Máš golden apple? Nemám. Vezmu si torčky, hodím tam tohleto. Tohle je postradatelný všechno už. Ostatní. Ještě 4 srdíčka, jdem na to. Počkej. Já si musím vzpomenout tu cestu, kde byly zhruba ty mrchy.
Ty další tam ještě byly jedny tady pod tím a další by měly být tam u toho. Tak jo, tam zkusím prostě rašnout, no. Připrav mi hej dobrou prostě unikovou cestu, to je důležitý. Go, go, go. Ještě jedno srdíčko. Ty vole. Udělej zatím fake target tady někde v chodbě. Už po nás střílí, no. Dobře, já jdu. To střílí po mně. Jdu po ní, jdu potom, teda jdu. No, střílí po tebe. Ty vole, utíkej, kámo. Nejhorší na tom, že já se tam asi nedostanu, já nemám to. Hele, našel jsem spawnery, jsou tam dole. Nic nemám, nic nevedu. Mami, ty vago, ne, umřu. Dobrý, tak já si myslím, že pro dnešek bychom to ukončili. Teď už jsem postrácel jenom taky zbytečné věci. Co myslíš, Mišáku, dneska to teda bylo náročný a tyjo, čeká nás teda jako pro příště dost teda šichty poměrně. Jako protože jich tam je fakt hafec a teď nevím, jak to udělat. Nejlepší by bylo prostě a jít se podívat nahoru, protože tam ty blazové nám tam budou překážet prostě, no zase to na druhou stranu. No nic, my do příště vymyslíme nějakou taktiku a teď jsme trošku udělali teda delší díl, možná bude i na dvakrát, na 2 části, kratší, aby se to rozdělilo. A já se na to vůbec koukat nebudu. my se na to už nebudeme dívat, protože už to máme nervy a takže s tímto bychom se rozloučili a mějte se fajn, takže nasledujte dále. Dávajte nějaký lajky, odběry, komenty, co se vám líbí, nelíbí a tak dále. Vždy to znáte a s tímto se loučím, mějte se fajnově a čau. Čau, šílenci. Nazdar.